Ahoj, asi jsem Malý s dalším videovlogem. Dneska to bude o tom, kde bydlíme, jak bydlíme a vlastně kde tady kompletně celkově žijeme. Takže za mnou, přímo zde, vidíte most, kterým přecházíme na parkoviště, ze kterého vyrážíme každý den do práce. To je ten modrý stan, u něho vždycky zastavuje autobus. A zase se vracíme zpátky Cudima směrem k Uráně, kterou teďka projdeme. A ukážu vám, kde kompletně bydlíme. Celkově tady jsou tři možnosti, jak bydlet. První možnost je Commons, to je to, kde bydlíme my, co vám ukážu za chvíli. Druhá možnost je Bayside, což jsou apartmány, které jsou kompletně zařízené s kuchyní, lednicí, přesně opak toho, co máme my. A třetí možnost je Cedars, což je ubytování, které je přímo u parku, takže nemusíte dojíždět, ale kdykoliv chcete jít někam dál, tak prostě musíte zase dospravit zase sem zpátky Cedar Point busem. A to své výhody, má to své nevýhody, tak jako ostatně všecko. Každopádně Cedars je už zavřené, takže všichni se nastěhovali teďka zpátky na Commons. A my se teď půjdeme podívat, jak to vlastně celé tady vypadá. Takže první věc, co je potřeba udělat, je projít bránou, kdy nám po každé při průchodu bránou zkontrolují IDčko, jestli jsme zaměstnanci, jestli tady můžeme bydlet, což vypadá, že chlapík na to teďka totálně peče, protože něco poslouchal a dělal na notebooku. Takže nyní jsme v areálu, to se skládá z těchto budov, což jsou kolejové pokoje, to je jedna budova, to je 1500, vzadu je druhá budova, to je 1300, tato budova je vlastně ofisy housingové, kam se chodíte přihlásit, když přijíždíte, odhlásit, když odjíždíte a kde najdete veškeré dostupné informace a vlastně lidi, kteří vám pomůžou, když něco potřebujete vyřešit. My teďka vlastně jsme přišli z toho směru a budeme pokračovat tímto směrem po tomto chodníku do budovy 1400, která je naší budovou, ve které bydlíme. Dále se tento areál skládá ještě z těchto budov, jako je tady ta vzadu, tady ta druhá budova, tady ta třetí budova, kdy vlastně to jsou taky něco jako apartmány malé, ovšem všude jinde, krom naší budovy, jsou vyšší ceny nájmu, takže my jsme rádi, že jsme v naší budově, že nemusíme platit takový vysoký nájem. Platíme $91 za týden, což bylo předtím, když byl park otevřený naplno, teďka je park už uzavřený, je otevřený pouze o víkendech, takže teďka dokonce nájem nemusíme platit vůbec. Každá budova se skládá z schodu, kde je po každé nějaký housing supervisor, který vám zkontroluje IDčko v noci a prověří, že tam bydlíte, stará se o bezpečnost, dává vám různé sáčky do koše a další věci. A my teďka vyskočíme do druhého patra, kde je náš pokoj, v kterém trávíme celé toto naše americké léto. Všechny budovy vypadají stejně, co se týče rozložení, takže nejdřív jdeme nahoru po schodech, projdeme do první místnosti, která se skládá z takového chill placu, kde si můžete sednout, pokud vás nebaví sedět v pokoji, chcete trošku víc místa, pohodlnější gauče. Potom je to tahle ta chodba, nekonečná dlouhá chodba, kdy přijdete až k pokojíku číslo 1497. To je náš magický pokoj, ve kterém trávíme celý čas, ale to je za chviličku. Nejdřív se podíváme dál. Na konci každé chodby v ohybu. Tady je ohyb chodby, kdy pokračují pokoje směrem za roh, kde je bezpečnostní požární schodiště, je koupelna. Koupelna je pro změnu teďka čistá, protože zrovna probíhal úklid, takže ji vám můžu ukázat. To je, protože normálně vypadá naprosto katastroficky. Sprchy, kdy funguje tahle ta sprcha špatně a tahle ta sprcha naprosto výborně. Ostatní sprchy jsou absolutně nepoužitelné.
A to hlavně z toho důvodu, že nejde nastavit teplárenství nebo studená voda, nebo voda nestříká, ale jenom tak teče z trubky. No prostě problémy. Nic, zpátky do našeho pokojíku. A tada, tohle je náš pokojík, ve které trávíme celé léto. Takhle to vypadá, je to klasický kolejový styl. My máme štěstí, že máme jednu dvojpatrovou a jednu přízemní postel, protože zde je jedna skřínka, druhá skřínka a třetí skřínka. Jen když jsem bydlel předtím v dolní části této budovy, než se nám podařilo dostat se zpátky spolu dohromady se šebestou, tak jsem bydlel pokoj, kde byly čtyři lidé, to znamená dvě dvoupatrové postele, ale stále jenom tři skřínky, což bylo naprosto nevýhodné, protože jsem musel žít v kufru. Naštěstí to netrvalo dlouho a nám se podařilo se stěhovat dohromady a teď trávíme náš veškerý čas společně se šebestou. No, dále mezi vybavení patří oldschoolová CRT televize, která krásně piští. Dlouho jsem už neslyšel takovýto zvuk. Skříň nějaké poličky, židlička. Tady máme nějaké skříněčky, ve které máme dané věci. Lampička, která září až moc, takže ji máme zakrytou. Super čupr klimatizace. Z ledničky už byly jenom tady usměrňovač vzduchu, který používáme na to, aby na nás nefoukal. Klimatizaci stejně máme skoro vypnutou. A náš výhled z pokoje, který je naštěstí ven, naštěstí na západní stranu, takže nám tu krásně zapadá sluníčko večer, svítí nám tady celý den, takže to tu není jak v nějaké temné kopce, protože jsou i pokoje, které vůbec nemají okno orientováno na nějakou stranu, mají to orientované do stromu, kde je permanentní stín celý den, což je docela nepříjemné. Takže takhle si tady žijeme, šebesta je aktuálně v práci, takže vám nemůžu nic k tomu říct, ani by neřekl, on nerad. Ne, dělám si srandu, on vždycky nemá rád tady tyto přístroje a točení, on radši píše, takže já budu ten, co vám bude tady dělat videa a šebe vám bude přispívat psaným textem. No, to bude asi pro mě vše. Další videa budou o tom, jak chodíme do práce, jak to vypadá, kde vlastně pracujeme. Po 3 měsících skoro práce vám tomu asi by bylo na čase ukázat. Ale to je tím, že teprve teď mi došla ta kamera, takže teď už jsem schopný vám natáčet videa a ukazovat další věci. Tak se těšte a buďte připraveni. Čau.